Zdravím diváky portálu Svět Androida. V dnešním videu se podíváme na ty nejzajímavější novinky, které nás čekají v Androidu Q. První novinkou v chystané verzi Androidu Q je tmavý režim. V základní verzi Androidu totiž máte veškerou nabídku, nastavení anebo notifikační lištu s bílým pozadím. To si již velmi brzy budete moci zmínit už v základní verzi Androidu, a to na černou barvu. V této testovací verzi určené pro vývojáře se tmavý režim zapíná pomocí úsporného režimu. Ve finální verzi tomu bude ale jinak. Změn se dočkají také oprávnění. Takže například po oprávnění typu poloha můžete jednotlivým aplikacím povolit, aby používali polohu pouze v případě, že aplikaci máte zrovna zapnutou. Díky tomu můžete ušetřit baterii nebo ochránit své soukromí. Existují totiž aplikace, které zjišťují vaši polohu neustále, i když aplikace běží pouze na pozadí. Mezi ty typické patří mapy, případně Facebook nebo Instagram. Další vizuální novinkou, která přibude do Androidu Q, je možnost změnit si font, barvu anebo tvar ikonek. Androidu s číselným označením 10 si budete moci změnit barevný nádech prostředí Androidu. V aktuální beta verzi Androidu Q jsou dostupné pouze 4 barvy. Věříme, že do finální verze se ale dostanou i další nějaké výraznější barvy, jako je červená nebo žlutá. Pokud nejste fanouškem výchozího fontu v Androidu, určitě vás potěší možnost, že si font můžete změnit. Pokud vlastníte například Nova Launcher, pak pro vás poslední novinka není úplně extra zajímavá. Jedná se totiž o tvary ikonek. Ty si budete moci v Androidu změnit. K dispozici vám totiž budou hned 4 různé tvary. Jen málo věcí tak otravných jako vypisování hesla při přihlašování se do nové Wi-Fi sítě. I s tímto by nám měla pomoct nová verze Androidu. V seznamu Wi-Fi sítí máte nyní možnost nechat si zobrazit QR kód. Ten poté můžete ukázat svému příteli, který jednoduše naskenuje. I naskenování takto vytvořeného QR kódu bude s novým Androidem hračka. Místo manuálního přidání nové Wi-Fi sítě stačí kliknout na ikonku QR kódu a QR kód naskenovat. Drobné kosmetické změny se dočkala také hlavní stránka nastavení. Často hledané funkce nebo nastavení u polohy nebo u ochrany soukromí už nebudete hledat někde v složitě zahrabané v menu, ale máte nyní hezky pěkně na hlavní stránce nastavení. Změn se dočkají také notifikace. Posunutím notifikace z pravé strany do levé máte nyní možnost notifikaci odložit o určitý časový interval nebo ji zrušit zvukové upozornění, případně ji úplně zablokovat. V praxi se může stát, že vám například přijde nějaká důležitá SMSka, na kterou nemůžete hned reagovat, ale vidíte, že byste na ní zapomněli. Díky funkci odložení vás Android tím pádem může upozornit na SMSku například o hodinu později. Dlouho očekávaného vylepšení se dočkalo také okno pro sdílení. Hned na první pohled vidíte, že okno pro sdílení je mnohonásobně rychlejší. Navíc je nyní i mnohem přehlednější, protože v horní části vidíte, co vlastně sdílíte. Jednou z těch nejzajímavějších funkcí, na kterou se těšíme i my sami v redakci, je nahrávání obrazovky. To bude ukryto pod dlouhým stisknutím vypínacího tlačítka. V aktuální testovací verzi Androidu Q bohužel tato funkce nefunguje úplně 100%. I prostředí, kterým je ovládáno, je spíše takové provizorní. Sami jsme zvědaví, jak tahleta funkce bude ve finální verzi implementována a věříme, že se dostaví i na nějaké kvalitnější nahrávání zvuku, například pomocí integrovaného nebo připojeného mikrofonu. A na závěr už tady máme jenom pár drobností. Jednou z nich je například zobrazování nadcházející události na uzamknuté obrazovce telefonu. Vhod může přijít také stav nouze. Tuto funkci využijete například pro rychlé zavolání záchranky, případně pro poskytnutí informací o uživateli záchranné službě. Díky tomu záchranář může velice rychle zjistit, na co máte alergii, případně jaké berete léky. Poslední změnou, která stojí za zmínku, se týká správce Bluetooth zařízení. Tady se jedná ale pouze o redesign. Další novinky, které se v Androidu Q objeví, se dozvíme velmi brzy, a to na Google I.O. Která ze zmiňovaných novinek vás nejvíce zaujala? Podělte se s námi dole v komentáři pod videem anebo pod článkem. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Abyste nezmeškali další videa, tak dejte odběr, případně klikněte na zvoneček, který vás upozorní na naše nová videa. Další podobná témata najdete na www.světandroida.cz. Děkujeme za vaši pozornost a uslyšíme se u dalšího videa. Čus!